Je přesně 10 hodin, čili zahájil bych zastupitelstvo městské části Praha 13. Na začátek mi dovolte, abych popřál panu radnímu Hadravovi k narozeninám. Oslava pak bude vedle určitě. Dále bych požádal, jestli dámy budou souhlasit, že si když tak sundáme saka, protože je docela horko. Děkuji. Přivítal bych vás všechny na tomto jednání. Přivítal bych všechny hosty, ředitele správcovských firem, škol, školek. Chtěl bych upozornit, že celé toto jednání se nahrává na mikrofon, čili pokud bude někdo chtít, aby zápis byl doslovně, tak nech na to prosím upozorní předem. Návrhy usnesení nebo pozměňovací návrhy podávejte ústně a pak i písemně na žlutých formulářích návrhovému výboru. A rovněž všechny interpelace podávejte prosím písemně na zelených formulářích, pokud možno na konkrétní komisi, výbor nebo osobu. Potřebné formuláře máte před sebou na stolech. Občané, kteří se chtějí přihlásit do diskuse, bych poprosil, aby v souladu s jednacím řádem se prokázali občanským průkazem nebo výpisem z katastru nemovitostí u prezenčního stolku, že jsou občany městské části a mají vztah k městské části. Přihlášku do diskuse k projednávaným bodům podávejte prosím v souladu s platným jednacím řádem na formulářích, které jsou u prezentace. Konstatuji, že jsme usnášení schopní. Nejprve bychom zvolili ověřovatele zápisu. Navrhoval bych pana zastupitele Drhu a pana zastupitele Matyho. Jsou k tomu nějaké připomínky? Ano. Zasedání, že tam je u bodu záměr zřízení transparentních účtů špatně místo transparentního účtu rozklikávací rozpočet ve všem vlastně celém tom bodu. Tak bych to chtěl zpochybnit tohletu. No teď zatím jsme v bodu ověřovatele zápisu, takže nejprve bychom hlasovali o ověřovatelích zápisu. Jo, bych se klidně hlásil na to ověřovatele zápisu, protože asi vypadá, že tady stejně čtu jenom já ten zápis. Takže. Dobře, čili budeme volit, máme návrh na 3 ověřovatele zápisu. Nejprve bychom hlasovali o panu zastupiteli Drhovi, kdo je prosím, po zazní zvukové signál, kdo je pro? Proti, zdržel se? Pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Dále pro pana zastupitele Matyho, po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro? Proti a zdržel se. Omlouvám se, hlasoval jsem pro, takže prosím do zápisu, neobjevilo se tam, takže pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. A dále kdo je pro pana zastupitele Murňáka, pro, proti, zdržel se. Pro 19, proti 4, zdrželo se 10, čili budeme mít 3 ověřovatele zápisu. Děkuji. Dále složení návrhového výboru. Navrhuji paní zastupitelku Arnoštovou, panu zastupitele Bobisuda a pana zastupitele Krejčíka. Jsou nějaké jiné návrhy? Nejsou, čili budeme hlasovat jako o celku. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Děkuji, 34, všichni byli zvoleni. Poprosím, abyste zaujali svá místa. Já bych poprosil legislativu ještě, jestli v jednacím řádu nemáme pouze 2 ověřovatele zápisu, čili pokud bychom šli proti tomu duchu, tak by se muselo postupovat podle počtu hlasů.
Takže byl jsem informován, že není stanovený počet, čili je to v pořádku, budou tři ověřovatele zápisu a můžeme pokračovat v jednání. Bylo to skutečně kvůli tomu, aby následně nebyl případně zpochybněn neplatnost v souladu s jednacím řádem, čili je to v pořádku. Tak, chtěl bych vás informovat o tom, že na program zastupitelstva jsou dozařazeny dva materiály, které byly schváleny radou toto pondělí. Jedná se o materiál rekonstrukce objektu Ovčí hájek 2174 na mateřskou školu, žádost o dotaci v národním programu ministerstva školství. To máte na stole. A dále personální změna ve složení sociálního výboru zastupitelstva městské části. Tyto materiály by byly dozařazeny na program jednání a dále máte na stole zápis, respektive usnesení z pondělní rady městské části k revokaci usnesení. Otevírám rozpravu k programu. Pan zastupitel Zeman. Jo, dozařadíme tyto body, že posuneme, to znamená bodem 16 bude bod rekonstrukce objektu Ovčí hájek a bodem 17 personální změna ve složení sociálního výboru, pak bude 18 dotazy a interpelace a 19 bod různé. Tak to bychom schvalovali program. Má někdo něco k programu? Nevidím, čili tak to by... Ano? Dobrý den, já jsem chtěl upozornit, že v bodě číslo 7 nebudu hlasovat, neboť bych mohl být ve střetu zájmu. Děkuji. Děkuji, takže teď bychom hlasovali o programu, tak jak byl navržen, jak jsem avizoval, po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Děkuji. Bodem číslo 1 je bod rozbor hospodaření městské části, který je předkládán na vědomí tomuto zastupitelstvo. Zastupitelstvu je to rozbor hospodaření za první pololetí letošního roku, včetně účetní závěrky. Rozbor hospodaření byl zpracován na základě účetních sestav, rozpočtových přehledů, čerpání výdajů a plnění příjmů. Veškeré detaily máte v důvodové zprávě. Rozbor prošel všemi dotčenými výbory a radou. Otevírám rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Murňák. Chtěl jenom připomenout, že nebylo hlasováno o tom mojem zpochybnění zápisu. To se dělá na začátku, ještě před jednáním. Má návrhový výbor nějaký návrh? Nemá, čili není žádný hlasovatelný návrh. Tak, rozbor hospodaření, otevírám rozpravu. Pan zastupitel Zeman. Takhle čekal jsem především úvodní slovo, nebo to už bylo celé úvodní slovo, jo? Toto bylo celé úvodní slovo, neboť většinou není mému úvodnímu slovu věnovaná dostatečná pozornost, takže předpokládám, že zastupitelé jsou dostatečně informováni a umí číst, takže všechno je v důvodové zprávě a následně bych to nechal takhle, na vaše dotazy. Děkuji. Takhle pololetní zpráva nebo zpráva o hospodaření pololetí konstatuje velice nízké čerpání v odboru sociální péče mimo středisko sociálních služeb. Ptám se, proč tomu tak je a jaká je perspektiva, že se ty peníze vyčerpají, protože myslím, že i tak jsou poměrně nízké. Kvůli prázdninám, že jo? Z důvodu toho, že další čerpání bude nabíhat v tom dalším pololetí. To je jediný důvod, nic jsme nekrátili, všechny akce a všechny služby probíhají naprosto standardně, čili není to, že by bylo nějaké pochybení, ale dojde k dočerpání. Ještě mě informuje, děkuji za informaci od pana vedoucího, protože rozpočet byl schvalován až v únoru, tak vlastně fyzicky k tomu čerpání dochází až od března, takže je tam jakýsi překryv. Dále do rozpravy k rozboru hospodaření? Nikdo. Nikdo se nehlásí, končím rozpravu a budeme hlasovat.
Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 23, nikdo proti, zdrželo se 12, návrh byl přijat, děkuji. Dalším bodem jsou rozpočtové změny za měsíc červen až srpen, kde zastupitelstvo bere na vědomí jednotlivé rozpočtové změny, taktéž ty všechny prošly finančním výborem, byly diskutovány v radě a jsou dostatečně popsány v důvodových zprávách, čili otevírám rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Zeman. Dobrý den, mám dotaz na rozpočtové opatření číslo 100, je na straně 29. Píše se, přesun finančních prostředků se provádí z důvodu úhrady znalečného výše 135 tisíc korun pro obvodní soud pro Prahu 4 souvislosti se žalobou na Skanska AS o bezplatnou opravu díla. Chtěl bych se zeptat, o co jde? Jde o letitou záležitost výstavba radnice. Od začátku dochází k průsakům ve třetím suterénu a dohadujeme se se Skanskou, jestli je to vina projektu Skansky, nebo koho je to vina, čili soud nařídil, a soudíme se s nimi, soud nařídil další znalecký posudek. Takže v podstatě to je náklady na posudek. Náklady na znalecký posudek, nařízený soudem. Paní zastupitelka Drhová. Dobré ráno. Já jsem chtěla v rámci tohoto tisku vyjádřit nesouhlas s rozpočtovým opatřením číslo 94, které se týká přesunu finančních prostředků z oblasti kulturních, tělovýchovných a sportovních činností na kancelář starosty, sekretariát na zástupce starosty inženýra Jaroše, zástupce starosty doktorku Plesníkovou a zástupce starosty Zemana. Je to vlastně opatření, které se opakuje stejně jako minulý rok, když jsem na to koukala, říkala jsem si, že je to téměř se stejnou jistotou, jakože po jaru přijde léto, tak my víme, že prostě schvalujeme v červnu dotace na volnočasové aktivity a ještě bych požádala, jestli by mohlo být to mé vystoupení v zápisu. Děkuji. Stejně jako minulý rok, v roce 2015 i letos, máme v rozpočtu na volnočasové aktivity 600 tisíc, což my opakovaně kritizujeme, že nám vlastně přijde málo ve srovnání s tím, co rozdělují jiné městské části, a myslím si, že my nejsme významně chudší městskou částí, než je třeba Praha 5 nebo Praha 6, že jmenuju ty, které s námi sousedí. Rada městské části, která se ustaví jako výběrová komise, rozhodne o seškrtání těch dotací nebo těch grantů, těch žádostí v podstatě o třetinu, takže se ušetří 200 tisíc a následně rozpočtovým opatřením se tyto peníze rozpustí do sekretariátu členů rady. Takže já jsem úplně nepochopila, proč teda to rovnou neuděláme při rozpočtu, proč prostě nesnížíme položku na volnočasové aktivity na 400 tisíc a rovnou si nenavýšíte každý o 50 tisíc peníze ve svém sekretariátu, proč tuto hru hrajeme každý rok. S tím, že bych ještě chtěla upozornit, že vlastně my už jsme v rámci právě projednávání tohoto bodu tak navrhovali usnesení, aby právě byly rozděleny ty dotace alespoň v té celkové výši 600 tisíc, s tím, že bude dotace rozdělená těm jednotlivým subjektům, tak aby k té úspoře, s kterou jsme už předpokládali, jak bude naloženo, vlastně nedošlo. Toto usnesení neprošlo. Já teda vyjadřuju nesouhlas s tím následným rozpočtovým opatřením a je to i důvod, proč náš klub ten tisk nepodpoří. Děkuju. Děkuji. Stejně jako váš dotaz a připomínka je každý rok stejná, tak moje odpověď bude také stejná jako každý rok. Je to z toho důvodu, že vytváříme rezervu na akce, které přicházejí v průběhu roku. To znamená, že prostě někdo přijde v říjnu s nějakým dobrým nápadem na volnočasovou sportovní aktivitu a je potřeba na ní vzít peníze někde. Takže toto je tato rezerva.
a dovětek, který neříkám každý rok, z Prahy 5 a 6 bych si nebral úplně poučení, protože například s parkovacími zónami to není úplně žádná hitparáda a také bychom se podle nich mohli realizovat, ale máme svou hlavu. Děkuji. Dále do rozpravy paní zastupitelka Drhová. Pardon, já ještě jenom zareaguju. Praha 5 a Praha 6 jsem je uváděla jako příklad s podporou těch volnočasových aktivit, jinak také bych si z Prahy 5 a 6 v různých sférách nevzala příklad. Děkuji. No, nemám slov. Děkuji. Dále rozpočtové změny. Hlásí se někdo do rozpravy? Nehlásí. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel? Pro 23, proti 5, zdrželo se 7. Děkuji. Bodem číslo 3 je informace o výsledku zhodnocení peněžních prostředků Prahy 13, standardní materiál, který hovoří o tom, kolik finančních prostředků máme u jednotlivých bankovních ústavů. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel, bylo přijato, děkuji. Čtyřka, poskytnutí dotací na rozvoj sportu, to jsou peníze, které jdou z prostředků získaných z výherních automatů, které dostáváme z hlavního města. Přišly 3 žádosti, které byly následně vyřízeny nebo jsou navrženy v plné výši tak, jak přišly. Neevidujeme žádnou jinou žádost, ani žádnou jinou výši, takže plně vyhovujeme. Paní zastupitelka Arnoštová. Dobrý den. Já samozřejmě s těma dotacema souhlasím, ale měla bych návrh, jestli by bylo možný v bodě 3 paní Mrázové poskytnout dotaci alespoň ve výši 20 tisíc navíc, to znamená celkově 25 tisíc, protože vycházím ze skutečnosti, že jsme na minulých předchozích zastupitelstvech odhlasovali nebo schválili dotace podobný, které byly fyzickým osobám. V jednom případě to bylo nadějné lukostřelkyni a ve druhém případě to byl také zástupce nebo reprezentant České republiky Prahy 13 ve atletice ve veteránské části. A tyto dotace činily v prvním případě 50 tisíc a ve druhém případě 68 tisíc. Takže můj návrh by byl, jestli by to mohlo být tak řekněme adekvátní, že by tato reprezentantka obdržela tuto dotaci o 20 tisíc větší, to znamená 25 tisíc. A celkově by teda samozřejmě ta celková dotace by byla zase také o 20 tisíc větší. Chci jen podotknout, že paní Mrázová také reprezentuje Českou republiku i Prahu 13 a v současném žebříčku v České republice je na prvním místě ve své kategorii a ve světovém žebříčku na druhém místě momentálně. Děkuji. Děkuji. Principiálně by mě to nevadilo, ale s paní bylo jednáno, vyšel z toho tento požadavek, čili já bych se bránil tomu dávat někomu něco, co nechce. Tady ty požadavky, když si požádá znovu, tak není problém, ale navrhovat od stolu něco, s čím by možná měla potom problémy kvůli vyúčtování a podobně. Skutečně my pokrýváme to, co si ti lidé požádali a byť v dopise je uvedeno, že to nechá na našem rozhodnutí, tak s paní bylo jednáno a vyplynulo to z toho jednání. Takže já se nepřipojuji k tomuto návrhu, ale dá se o něm samozřejmě hlasovat. Paní zastupitelka Drhová. Já ještě i v návaznosti na ten předchozí bod samozřejmě podporuji, aby se dávaly finanční prostředky na cokoliv, co tady prostě je nějaká smysluplná aktivita, akorát se chci vyjádřit vlastně k tomu procesu. My dlouhodobě bychom chtěli, aby vlastně se všechno přidělovalo na základě vypsaných prostě dotačních řízení, nebo teď je to vlastně tak, že jenom menší část jde vlastně formou těch otevřených grantů. Co mám informace, tak vlastně je to pro všechny administrativně dost náročné. Výsledek je ten, že dostanou 5 000
měsíc. A kromě toho tady běží režim vlastně psaní těch žádostí přímo na radu nebo pana starostu. Já se chci optat, jestli by nebylo možné teda jednak dát tu informaci prostě veřejně na webové stránky, že kromě toho, že tady běží to dotační řízení, tak každý má možnost požádat pana starostu o přidělení peněz na určitou vybranou akci. To je jedna věc. A druhá věc, na kterou se chci optat, jestli by bylo možné dát vlastně nebo upřesnit, z jaké rozpočtové položky tyto aktivity jsou podporovány. Děkuji. Tak na ten poslední dotaz mohu odpovědět hned. Jsou, jak jsem říkal, z peněz, které jdou z hlavního města z výběru z hracích automatů. A ohledně té informovanosti, oni jsou informováni prostřednictvím svých jednotlivých svazů o tom, že si mohou požádat, a já bych nedělal z magistrátu hlavního města, čili jel bych tímto způsobem, nebo pokračoval bych dál tímto způsobem. Pan zastupitel Nejedlý. Dobrý den, já bych se chtěl ještě zeptat tady k tomu, k té první položce, a to je ten taekwondo klub Praha. Ta akce, nejsem a priori proti, ale chtěl bych vlastně se vás zeptat, zda je nějaká informace, do jaké míry třeba je tato aktivita nějakým způsobem spojená s městskou částí naší, protože v případě těch ostatních je to celkem jasné, tady mám otazník, tak jestli by se dalo říct, díky. Je to v hale Belušova, čili má to spojitost s městskou částí, jak jsem teď informován panem místostarostou, který má toto v popisu, čili koná se to v hale Belušova a předpokládáme, že jsou tam zejména děti z městské části. Ale my na druhou stranu tak to úplně nelustrujeme, ty žadatele, protože tím bychom pak do toho vnášeli prostě nějakou diskriminaci a to rozhodně nechceme. Dále do rozpravy k tomuto materiálu bodu 4 nikdo přihlášen, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. A pardon, omlouvám se, zmatečné hlasování. Návrhový výbor má návrh hlasovatelný. Korun na celkově 25 000. Děkuji, bylo předneseno, nicméně, jak jsem zdůvodnil, nestotožňuji se s tímto návrhem, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 9, proti 8, zdrželo se 18, návrh nebyl přijat. V tuto chvíli budeme hlasovat o původním návrhu usnesení. Po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bod číslo 5 je dokončení revitalizace veřejného prostranství dětské hřiště Neústupného. Došlo tam, nebo bylo by potřeba navýšit rozpočet, který byl schválen, a to o 48 400 korun. Otevírám rozpravu k tomuto materiálu. Rozpravu uzavírám a budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro, děkuji, návrh byl přijat. Bodem číslo 6 je návrh na prominutí příslušenství dluhu, respektive úroku z prodlení, kdy schvalujeme prominutí 50% dlužné částky. S paní bylo samozřejmě jednáno a je reálné, že takto jí v zásadě pomůžeme a zbytek bude doplacen. Otevírám rozpravu, pan zastupitel Zeman. Takhle z toho materiálu vyplývá, že případ té paní je takový dost otřesný sociální a vytrpěla za mnoho let hodně,
Nevím, jestli by nebylo rozumnější celý ten úrok, prominout celý ten úrok, nikoli jenom půlku. Zvažte to. Dal bych slovo panu předsedovi bytové komise. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych se i v tomto konkrétním případě řídil striktně zásadami, které máme schváleny, a to je 50%, že můžeme odpustit maximálně. Ve chvíli, kdy připojíme jakoukoliv další výjimku, tak se nám to bude kupit a vznikne z toho absolutní nesmysl a pak všechny zásady můžeme zahodit, protože pokaždý budeme rozhodovat nestandardně a pokaždý jinak. Děkuji. Je to samozřejmě pravda, jsou některé výjimečné případy, nicméně jakmile zasáhneme právě do těch zásad, které jsou dělány z toho důvodu, aby se dodržovaly a tím pádem nedocházelo k případnému zvýhodňování někoho, ať už ze zřetelehodných věcí, samozřejmě zastupitelství si může vymínit a může o tom hlasovat, nicméně taktéž bych se k tomu nepřiklánil, protože jakmile se poruší nějaký standard, tak dojde k nějaké destabilizaci. Navíc s paní o tomto bylo jednáno a ona toto akceptuje, čili je to schůdné i pro ní. Ale nechci hodnotit tu životní situaci, my těch věcí tady nejenom na byťáku, ale i na sociálce máme samozřejmě celou řadu a u každého druhého by se člověk rozplakal, ale prostě od toho jsou ta pravidla. Paní zastupitelka Hostendlová. Dobrý den, já děkuji za slovo. Za náš klub bych ráda řekla, že se vlastně ztotožňujeme s tou připomínkou pana zastupitele Zemana a chtěli jsme vzhledem k tomu, že opravdu je to výjimečná životní tragédie, navrhnout změnu usnesení a to právě ve změní tom, že zastupitelstvo městské části schvaluje prominutí 100% dlužné částky. Zbytek znění asi to nechám. Dobře, děkuji, čili návrhový výbor má usnesení. Já na začátek před tím hlasováním bych řekl, že v tomto je skutečně na svědomí každého zastupitele, je to volné hlasování, tohle není politika, čili jsem pro, ať si každý hlasuje podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, stejně tak, jako je tomu vždycky, že hlasuje podle nejlepšího vědomí a svědomí, ale tady ještě více podle, ještě svědomitější, aby to bylo. Zastupitel Bobisu, nebo návrhový výbor, tak. Takže máme tady dva návrhy usnesení, které jsou totožné. To znamená, že zastupitelstvo městské části schvaluje prominutí 100% z dlužné částky ve výši 143 101 korun celých 91 haléřů, úroky z prodlení, vzniklé neplacením nájemného a služeb za nebytový prostor v ulici Zázvorkova. A navrhuje to pan Zeman a to druhým... Paní Hostendlová. Tak. Dobře, děkuji, čili toto je hlasovatelný návrh, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 18, proti 1, zdrželo se 16, návrh nebyl přijat, takže budeme hlasovat podle... Jo, 18, pardon, omlouvám se, návrh byl přijat, čili dále už nebudeme hlasovat o bodu 6, čili tak to bylo přijato. Děkuji. Bodem číslo 7, úplatné postoupení pohledávek a přistoupení k dluhu vzniklých neplacení nájemného a služeb, standardní materiál, otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 26, nikdo proti, zdrželo se 9. Děkuji. Osmička. Vykoupení spoluvlastnického podílu na pozemcích, zmíněné číslo. Jedná se o materiál, kdy my jsme v tom družstvu vlastníky nějakých nebytových prostor. Dochází tam k odkupu, tím družstvem dochází k odkupu pozemků a městská část musí souhlasit s tím, aby z fondu oprav nebo z fondu bytového družstva byly uhrazeny tyto finanční prostředky na výkup.
Děkuji, takže do rozpravy nikdo přihlášen, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 34, nikdo proti, zdržel se 1. Bodem číslo 9 je narovnání majetkoprávních vztahů, prodej pozemku o velikosti 20 metrů čtverečních, který je zaplocen. Jedná se o kousek pozemku mezi ulicemi Zamototechnou a Kestudánce. Otevírám rozpravu. Pan zastupitel Zeman. Takhle, mám tady problém. Ten pozemek vznikl nějakou geodetickou chybou. V podstatě bychom mohli říct přesnění metodiky. A nemá charakter stavebního, jestli tomu dobře rozumím. Je ta cena úměrná? Já bych řekl, že nikoliv. Předpokládám, že jsme vycházeli buď z cenové mapy nebo znaleckého posudku. Poprosil bych, že tak majetek, jestli může se k tomu vyjádřit. Je to cena podle cenové mapy. Čili vyšší, než by byla podle znalečáku, předpokládám. Ano. Totiž nejde o stavební pozemek. Je to stavební pozemek, ale nic na něm nepostavíte na týhle nudli. No právě o to, ne. Je to 20 metrů čtverečních, takže vycházíme z cenové mapy. Může se teoreticky stát, že navrhneme nějakou cenu, kterou si tady teď vymyslíme, on si to nekoupí a nikdo jiný si to taky nekoupí. Tím, že tam má udělaný plot už, já tu lokalitu docela dobře znám, tak jako nutit ho, aby boural plot anebo vytisávat z prstu cenu pozemku, skutečně vychází to z cenové mapy, která vždycky vycházíme ze dvou cenové mapy a ze znalečáku a dáváme tu vyšší. Vy navrhujete, aby to bylo dráž prodáno nebo levněji? Takhle, myslím si, že navržená cena je příliš vysoká. Vysoká? Je moc vysoká. Prosím vás, pane zastupiteli, teď jsme vám odsouhlasili odpuštění nájmu nebo dlužné částky jedné paní, ale z druhé strany my ty peníze někde musíme získat. A pokud s tím pán souhlasí a navrhuje s cenou podle cenové mapy, tak bych jako řádný hospodář zatleskal a dále bych to nepitval. Do rozpravy je ještě někdo přihlášen? Není, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 33, nikdo proti, 2 se zdrželi. Další záležitost, která je v bodě číslo 10, je prodej pozemku o výměře 15 metrů, taktéž vlastně obdobný materiál jako ten předešlý. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Proti nikdo, zdrželi se 2, děkuji. 11 jsou případy projednané v komisi škodní a pro likvidaci majetku, abych předešel dotazům případným, tak radiostanice, které se odepisují Motorola, jedná se o vysílačky, které historicky byly zakoupeny ještě v době, kdy nebylo tolik mobilních telefonů, takže to bylo v rámci krizového řízení a vánoční osvětlení bylo taktéž nakoupeno někdy před 20 lety, ale pak se ukázalo, ukázalo se následně po nějaké době, že vyvěšení toho vánočního osvětlení je dražší než pomalu jeho pořizovací cena a je tam už morální zastarání, jsou tam úplně jiné žárovky a podobně, čili toto také je letitá záležitost, která je třeba odepsat. Pan zastupitel Zeman. Dobrý den, mám dvě připomínky. Jedna se týká, že materiálu chybí zápis rady, ale to je taková spíš drobnost. A druhá věc, jde právě o to osvětlení. Je ta cena asi 300 milionů korun, což je docela dost. Nevím teda, kolik stojí vyvěšení a potom sundání po Vánocích, to tam uvedené nebylo. Ale jako, rozumím tomu, tak se bude kupovat nějaké podobné nové osvětlení a nebo budeme bez osvětlení, nebo jak? V roce 2000 bylo za částku 773 tisíc korun pořízeno vánoční osvětlení. Ze začátku, pokud já vím, nechci se vyvinovat, ale ještě jsem nebyl ani zastupitelem,
tak byla dohoda s Eltodem, které to tenkrát zdarma věšelo. Následně po několika letech došlo k tomu, že Eltodo odstoupilo od toho, že to bude zdarma věšet a vyvěšení vyšlo asi na 100 000 korun. Sundání a nandání sundání. Čili od toho jsme ustoupili a navíc už je to morálně zastaralé, čili spotřeba energie by byla opravdu neúměrná a já se domnívám, kdybych do toho tenkrát mohl mluvit, tak bych s tím nesouhlasil s nákupem, protože přeci jenom nemáme tu staroměstské náměstí, nemáme tu centrální centrum města, takže neuvažujeme ani o pořízení dalšího vánočního osvětlení. Ne, dobrý. Děkuji. Pan zastupitel Krejčík. Já bych chtěl panu Zemanovi, já jako člen komise likvidační můžu říct, že jsem to osvětlení viděl a že opravdu je morálně zastaralé a že dneska, i kdybychom nějaký pořizovali, tak by to bylo úplně na jiný bázi a že jsme se to pokoušeli nějak nabídnout, takže to opravdu nikdo nechtěl. Ani sběrný suroviny. Děkuji. Samozřejmě pokud by to byl zájem o cokoliv z toho, tak se přihlašte a objednám dopravu a nechám vám to složit na zahradu nebo před vchod, kdybyste náhodou chtěli, jo? Kdyby byl zájem, asi není. Děkuji, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Všichni pro, děkuji. Předávací protokoly technické zhodnocení budov je bodem číslo 12. Zase standardní materiál, tam, kde prostě provedeme rekonstrukci nebo něco opravíme nebo vybudujeme, tak dochází k zhodnocení za nějaké finance a je třeba dát to do správnosti účetnictví a převést na jednotlivé subjekty. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, kde je prosím pro. Proti, zdržel se. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 13 je zřizovací listina mateřské školy Ovčí hájek, bývalé sportcentrum. Tak, jak v minulosti zastupitelstvo souhlasilo se záměrem tento objekt zřídit mateřskou školku, tak souběžně probíhá získávání finančních prostředků na tu rekonstrukci, ale zároveň musí být s dostatečným předstihem zařazena do sítě škol, takže proto je tady tento materiál, abychom požádali o zařazení do sítě škol a školek. Do rozpravy pan zastupitel Murňák, pak pan zastupitel Praus. No, já bych se chtěl zeptat, že ten projekt takový má být za 100 milionů, ale výběrové řízení bylo nějak za 81 milionů, jsem koukal, bohužel nevím, kolik byla konečná částka, protože ještě nebyla podepsána smlouva, tak jako jak je ten rozdíl, jestli to jsou více práce, nebo na co je počítaný těch pozic. Doporučil bych vždycky, to nejsou žádné více práce. Zastupitelstvo schválilo finanční limit, to znamená maximální částku. Následně bylo vypsáno otevřené výběrové řízení a z něj vyšla nejnižší nabídka, která je tuším kolem 81 milionů korun. My vždycky vycházíme z nějaké projektové dokumentace, z nějakých tabulek, které jsou prostě schváleny, z toho vychází zhruba cena, abychom si uměli představit, o jaký zhruba finanční limit se jedná a následně přichází to, čemu se říká výběrové řízení, tam se někdo přihlásí s nějakou cenou. Takže to je v zásadě celé. Žádné více práce nejsou v tuto chvíli, protože nic nebylo ani rozjeto. A jestli budou nebo nebudou, to samozřejmě nedokážu vůbec predikovat. Jo? Ale tady se jedná o to, že byl schválen finanční limit a my jsme se dostali výběrovým řízením pod něj. Dále pan zastupitel Praus. Dobrý den, děkuji za slovo. Tak já bych chtěl úvodem k tomu říct jenom, že dostali se teda ke mně zprávy, jakým způsobem probíhají ty dotace, takže klub TOP 09 to samozřejmě vnímá velmi pozitivně, že se podařilo sehnat dotační tituly vlastně v tak velké výši, ale ty jsou často podmíněny u té zřizovací listiny právě strukturou té školky nebo školy, jo, že to bude prostě pro nějakou strukturu věkovou dětí. A teď se chci zeptat vlastně, jak se má žádat o tu další dotaci, tak jestli vlastně ta zřizovací listina i ta dotace, jestli se to kreje všechno v pořádku s tím, jo, jakým způsobem, aby jsme třeba jako nepřišli o tu dotaci z tohohle toho důvodu. Jo. Děkuju. Právě s tím počítáme, čili tak, jak ministerstvo školství ústy paní ministrině vyhlásilo a byl přijat zákon o tom, že
musíme umožnit ty děti téměř jeslové přijmout a zároveň, že je povinnost přijmout ty děti předškolní do toho prvního roku před školou, tak s tímto je tam počítáno a takto je ta struktura právě udělána, abychom si na ty dotace mohli šáhnout. Děkuji, dále do rozpravy se nikdo nehlásí, budeme hlasovat o materiálu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel, všichni pro. Chyba, já jsem... jsem chodil do prognostiáku, ty. 14. Zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části Praha 13, materiál, který předkládá kontrolní výbor a jsou zde úkoly, které jsou splněny, jsou dlouhodobě plněny, případně nejsou plněny. Paní zastupitelka Hlikarová se hlásí do rozpravy. Dobrý den, já bych chtěla poprosit o nějakou podrobnější informaci, jak si stojí to parkování v Belušově ulici, v jakém to je stavu, jaká je tam perspektiva. V Belušově ulici byla zhotovena projektová dokumentace, bylo požádáno o stavební povolení, podle mých informací tam běží nějaká odvolávačka do stavebního povolení, jinak byly na to uvolněny zastupitelstvem finanční prostředky, takže následně po schválení nebo po získání stavebního povolení bude vypsáno výběrové řízení. Nedokážu v tuto chvíli samozřejmě říci a nechci vůbec šířit poplašnou zprávu, ale zda ty finanční prostředky schválené budou stačit, protože tuším, že projekt byl udělán v roce 2012, teď máme rok 2016, takže mohlo tam dojít nějakého posunu, ale to zjistíme až z výběrového řízení, až poté, co budeme mít stavební povolení. Takový je současný stav. Dále do rozpravy. K tomuto bodu nikdo se nehlásí, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 15 je materiál, který předkládá paní zastupitelka Drhová a pan zastupitel Murňák. Poprosil bych, abyste si k tomu dozařadili usnesení z pondělní rady městské části a dávám slovo k materiálu předkladatelům. Dobré dopoledne. My jsme ten tisk navrhli vlastně v návaznosti na i tu debatu, která tady proběhla právě v červnu. Určitě vítáme rozhodnutí rady na revokaci toho usnesení a zároveň ale se domníváme, že by bylo dobré, aby se zastupitelstvo vyjádřilo i k tomu požadavku opravdu uspořádat nějaké veřejné projednání k využití té haldy, protože vlastně to její využití je stále otevřené. My tady teďko na stole máme jeden konkrétní projekt, možná se objeví v zápětí další. Myslím si, že by městská část, přestože se jedná o pozemky hlavního města Prahy, tak měla mít nějaký názor, jak tu haldu chce využít. Bylo by dobré k tomu určitě uspořádat veřejné nějaké projednání, nějakou diskuzi s lidmi, kteří, myslím si, že ta kauza je dneska už poměrně živá, co by vlastně lidé na Praze 13 na té haldě chtěli, jak by se to dalo využít. Určitě by bylo fajn, kdyby se k tomu vyjádřilo i zastupitelstvo a měli bychom nějaký základní prostě východisko pro to, jak se budeme vyjadřovat k těm projektům, které budou přicházet. Já myslím si, že oni přicházet budou asi, protože přicházeli v minulosti. Ta halda prostě asi nějaké rozhodnutí prostě vyžaduje, co tam bude dál. Takže my navrhujeme to usnesení, vlastně návrh toho usnesení pozměnit právě s ohledem na to, že rada se k tomu vyjádřila už a ponechat ty body 3 a 4, které se týkají opravdu toho veřejného projednání. To znamená
přečíslovat body 3 a 4 na bod 1 a 2 s tím, že bychom podmínili rozhodnutí o pronájmu pozemků ve vlastnictví hlavního města Prahy tím veřejným projednáním a zároveň zastupitelstvo by pověřilo radu právě zaslat to stanovisko městské části, včetně toho požadavku na veřejné projednání, který by předcházelo případnému rozhodnutí o pronájmu. A dále rada by pověřila městskou část zajistit v rámci místní agendy 21 nějaké veřejné projednání záměru nebo možná využití té haldy. Takže to je náš návrh s tím, že samozřejmě, jak už jsem řekla na začátku, určitě kvitujeme to, že bylo revokováno to usnesení původní. Děkuji. Děkuji, já mírně jenom ke genezi haldy. Kdyby se zastupitelstvo mělo seriózně zabývat vším, co bylo míněno na haldě, tak nebudeme dělat nic jiného. Ať už návrh tehdejšího ministerstva životního prostředí na odvoz haldy přes vybudování rozhledny, vybudování akvaparku, vybudování akvária pro žraloky, ne, opravdu ty projekty tady jsou, já je mám v šupleti. Hotel, sportovní zařízení, remodelace, tenisová škola. Teď tady byl návrh na tento volnočasový areál, který došel až k tomu, že skutečně rada hlasovala o tom, jestli souhlasí nebo nesouhlasí někdy před rokem. Chtěl bych říci, že v té době, před tím rokem, hlavní město poměrně dost tlačilo, aby jsme souhlasili, abychom byli ti, kdo podpoří tento návrh. Že je opravdu reálný, ten budoucí provozovatel složil, tuším, nějakou jistinu na hlavní město asi ve výši 1,5 milionu, takže to byl asi reálný záměr. Ale následně došlo k tomu, že nám někdy před měsícem, možná 14 dny, přišlo stanovisko IPRu, přišlo stanovisko odboru městského TSK a myslím, že životního prostředí, že s tím nesouhlasí jednotlivé odbory, proto jsme to usnesení zrevokovali, protože když s tím vlastník takhle to nesouhlasí, tak proč bychom se vlamovali vlastně do těch zavřených dveří. Nicméně, já se nebráním ani tomu, aby v rámci agendy 21 se projednalo, co by si lidé na haldě představovali. Ale na to, co by si lidé představovali, je zatím v tuto chvíli dost času, protože vždycky musíte mít nějakého investora. Tady to bylo tak, že vždycky někdo přišel, řekl prostě, já tady chci vybudovat tohle nebo tamhle to, na to téma je možné diskutovat, ale ve chvíli, kdy hlavní město nechce uvolnit podle mých informací žádné finanční prostředky na nějaké zkulturnění haldy, žádný soukromý investor výjima tohoto v tuto chvíli nebyl, tak ono moc není o čem se bavit. Můžou se hodiny bavit o tom, jestli tam, co by se tam komu líbilo, to je pravda, ale realita je potom samozřejmě úplně jiná. Ale přikláním se k tomu, aby agenda nebo výbor pro agendu 21, aby se tím zabýval zcela seriózně, nicméně nemyslím si, že je k tomu nutné nějaké usnesení, protože v tuto chvíli skutečně není o čem jednat. Je to asi stejné, jako kdybychom si dali usnesení, že chceme jednat o tom, co bude na polích na západním městě. V tuto chvíli prostě máme nějaký územní plán, ale není žádný projekt a nic, čili bylo by to z mého pohledu jenom takové plácání prostě do vody a nic by to neznamenalo. Na druhou stranu musím říci, že mě těší zájem občanů o to, co se na haldě bude dít, protože jsem zaznamenal tu facebookovou komunikaci, aby ti občané všichni přišli sem na radnici a viděl jsem tam ty projekty, které tam byly velmi umně udělány, muselo to stát asi hodně práce, namalovat tam takovýhle nesmysl a vidím ten zájem, že je obrovský, že tady přetéká radnice občany, kteří opravdu chtějí toto řešit. Pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Souhlasím s panem starostou, že těch námětů, jak využít haldu, už tady bylo vícero a některé byly velice podivné, včetně toho, když nám kdysi říkal pan starosta Bratský, že sežene investora, který tady udělal na park asi za 2 miliardy korun a jen tak svůj janství
samozřejmě ten investor se nenašel, jako, ale... Jo, takhle, pardon, tak to zas nevím. To se oblouvám v tom případě. Ale půjdu k tomu, co je celku poměrně aktuální. Loni v létě dostala rada k vyjádření jistý projekt, který byl dost problematický, aspoň podle mého názoru a mého kolegy Luboše Petříčka. Rada ho měla se vyjádřit, teda co tomu říkám, ona říkala, že zásadně s ním souhlasí, ale že se musí držet platné normy. V tom bylo zřejmé, že například ta bobová dráha bude z hlediska hlučnosti v rozporu s těma normálně navíc naruší kus centrálního parku. Proto jsme s Lubošem Petříčkem dalšími organizovali petici proti tomuto projektu. Získali jsme asi 260 podpisů. To, že jsme to vzali v pomalý práci magistrátu do červeného zaspozva nestihli, to je pravda. Proto jsme to předkali v podstatě na stůl, nebylo to schváleno, budiž. Nyní magistrát přichází s tím, že v podstatě se mýlil, že onen projekt je v rozporu s jistými předpisy a možná ještě některými dalšími věcmi. Beru ho zpět, rada to odsouhlasila, my jsme s tím pádem plně spokojeni. Pokud jde o otázku, zda dělat diskuzi k využití haldy, rozhodně s tím problém nemám. Možná ta agenda 21 by byla k tomu velice dovhodná. Všechno. Děkuji. Pan zastupitel Pastrňák, technicky. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já už jsem tady na několika zastupitelstvech upozorňoval na to, ono je pěkné hovořit neustále o haldě, co na haldě udělat tohleto, ale ježišmere, uvědomte si, že to je furt jenom a jenom skládka. To má být odveženo a pak se, až to zmizí, tak se můžeme bavit, co tam dál, ale teďkon vy se podepíšete pod to normálně, že se tam má něco postavit. Já ne, protože vůbec nevím, co tam kde je, co tam je navěžené, tam se to naváželo normálně hlava, nehlava. Nikdo neví, co tam je vůbec to. Jo. Když to není ani stavební pozemek, nic to není. To je normálně skládka, která měla být dávno a dávno odvezená, akorát teda, že to měl zaplatit magistrát, a ten se k tomu nemá. To je všechno, děkuji. Děkuji, za mě přeji dobré dopoledne, dámy a pánové. Pokračujeme tedy v diskusi. Jenom bych chtěl říct, že skutečně těch námětů, jak využít haldu, tady bylo hodně moc. A bohužel informovanost o tom, v jakém stavu technickém, jak říkal už pan kolega Pastrňák, je velice malá, a to myslím tím i z hlediska objektivních faktorů, protože už jenom sondy, které by řádně zmapovaly ten terén, jsou nákladné, to znamená, že ty náklady nechce nést nikdo jiný než případný investor, protože aby hlavní město za své investovalo miliony do analýzy toho, jak ta halda vlastně vypadá, to samozřejmě nikdy nikdo neprosadí. To znamená, že smysluplně se zkrátka očekává, že přijde nějaký investor, který do svých nákladů zahrne i případnou analýzu stavu té haldy a eventuální nějaké technické úpravy. Dále se hlásí pan zastupitel Zeman, technicky, prosím. Já jsem chtěl reagovat na kolegu Pastrňáka, s tím taky jedna z verzí řešení nulový stav, nechat to tak, jak to je víceméně. Všechno. Ano, děkuji. V řádném příspěvku paní zastupitelka Drhová, prosím. Já jsem chtěla reagovat na pana starostu, tak bohužel tady není, tak to řeknu, ale stejně. V podstatě on vyjádřil názor, že městská část vlastně má čekat na to, až se tady sezbíráme projekty a k těm se následně vyjadřovat. Já si myslím, že právě městská část, a týká se to jak haldy, tak podle mého právě i západního města, by si měla na začátku stanovit nějaká pravidla, aby i pro ty investory bylo jasné, co vlastně městská část chce, k čemu dá bezproblémově prostě nějaké jako pozitivní stanovisko a kde už je to mimo zájmy městské části. Protože přesto, že to není náš pozemek, tak je jasné, že ten dopad toho, co se tam bude dít, prostě bude tady pro místní lidi. A ty otázky, co se týkají haldy, ano, jako je to nějaká navážka, která ale se o ní už spekuluje prostě mnoho let, co tam bude či nebude. Čili to základní podle mýho rozhodnutí je stavět, nestavět, nechat to tak, jak to je, nebo to prostě odvíst. Jo? Tohle to vlastně nikde jako nezaznělo a městská část by k tomu měla mít případně, pokud se shodneme s názorem pana Pastrňáka, že to prostě je absolutně nevyužitelný a že je potřeba prostě to odvíst, tak začít prostě
vyvíjet nějaký tlak vůči magistrátu hlavního města Prahy, což je jejich pozemek, a s tím něco udělají. Čili pokud se rozhodneme, že vlastně ta halda tady už má nějaké své místo a že má nějaké možné využití, pak bych opravdu se bavila o nějakých kritériích, jako říct si, zastavět za jakých podmínek, co tam, jako v jakém rozsahu, v jakých místech. Tohle přece jsou věci, lidé tady tu haldu využívají už dneska, takže myslím si, že přesně tyto otázky by se mohly vznést na nějakém veřejném projednání nebo na té agendě 21 a stanovit si hlučnost, já nevím, že to třeba budou nějaké rozvíjení těch dosavadních aktivit, které tam jsou, teď ta halda není mrtvá, ta je dneska využívaná, jo? Ale že tam prostě nechceme žádný jako velký stavební zásahy, žádný prostě lunaparky a tak dále, to se dá stanovit a už vůbec ne prostě bazény a takový. Čili myslím si, že městská část ve spolupráci tady s těma s místními lidmi si může stanovit jako představu toho, jak by to mohlo, jak by halda mohla být využitá. A k tomuhle je samozřejmě perfektní nástroj Agenda 21 a to my jsme vlastně jako navrhovali předtím, než se o tom bude rozhodovat, než prostě se budou malovat další projekty, tak aby bylo jasné stanovisko městské části podpořené tedy místními lidmi, kteří už se o to místo taky zajímají. Mají. Takže proto jsme navrhovali to usnesení ponechat v těch bodech, které se přesně tohoto týkají. Děkuji. Já děkuji. Upozornil bych na čas, ale to je v pořádku. Takže znovu. Pan zastupitel Pastrňák, následně po něm. Já jsem vysvětlil, že pakliže bychom měli nějakým zodpovědným způsobem vytyčit priority městské části ohledně případných realizací na onom objektu haldy, tak bychom tomu potřebovali mít minimálně analýzy toho, co ten terén snese, jakým způsobem je ten terén možno využít. Městská část by to samozřejmě musela investovat ze svého, jedná se o částky v řádu 100 tisíc až milionů. Nicméně, jak tady už několikrát zaznělo, ty pozemky nejsou městské části, takže by to ještě ke všemu byla zcela neodůvodněná investice do cizího majetku. To znamená, že v moment, kdy my skutečně nikdo vlastně ani historicky nevíme přesně parametry, a to se týká jak rozboru nebo stavu podloží, tak i stavu půdy, to znamená, my vlastně nevíme, co v té haldě je úplně přesně, protože ta halda vznikala v 80. letech a dle mých informací, protože zde žiju už poměrně dlouho, tak je tam například zahrabaný buldozer a tak dále, tak skutečně, abychom investovali do něčeho, co eventuálně potom případně budeme nějakým způsobem definovat a na základě toho potom se budeme vyjadřovat nějakým případným projektům, tak to si myslím, že skutečně ty peníze umíme využít lépe a smysluplněji v zájmu občanů. Co se týče toho, co případně bychom byli schopni akceptovat nebo ochotni akceptovat, to si myslím, že je právě na té agendě 21. Ale vzhledem k tomu, že ani my nemáme ty odborné informace ohledně toho prostoru, tak si myslím, že běžný občan, který to vnímá jako součást krajiny, neboť to mezi tím stihlo zarůst zelení a v zásadě za to někteří lidé říkají, nechte to, je to hezké. Otázka je, zdali to vůbec jde nechat, protože jak víme, tak na jaře ten kousek té haldy tam se sesul a musel být sanován. A samozřejmě já bych osobně se také přikláněl k tomu klidně to nechat a nechat to pro spontánní aktivity občanů, protože mě na rozdíl od spousty přítomných kolegů připadá, že lidé si umějí se svými aktivitami poradit nejlépe a není potřeba jim diktovat radnice, co mají nebo nemají dělat. Tak to samozřejmě může být projednáváno na té agendě 21, ale my tady skutečně nebudeme vytvářet umělé konstrukce tady od stolu toho, co budeme nebo nebudeme vytvářet. Toliko za mě, ještě technicky paní zastupitelka Drhová, prosím. Já, mně se vaše řeč také líbila, ale pak by bylo dobré, abyste vždycky se k haldě a k jakýmkoliv plánům, které přijdou, vyjádřili negativně. Vy jste vlastně se už vyjádřili pozitivně, teď jste revokovali to usnesení. Takže to je taky stanovisko městské části. Víme, že ji nechceme zastavět a cokoliv tady přistane, tak se k tomu vyjádříme negativně. Ano,
Vzhledem k tomu, že jsme dostali požadavek z hlavního města, abychom se k tomu vyjádřili, tak bylo naší povinností se vyjádřit, nebo pravděpodobně víte, že pokud do měsíce se nevyjádříme k nějaké agendě nebo k nějakému dotazu, tak odpovídáme kladně. V případě toho, že jsme předtím neměli dostatek informací a město nás ubezpečilo o tom, že to bude mít perfektní parametry, tak jsme v zásadě souhlasili přesně za podmínek toho, že to bude odpovídat veškerým normám. V moment, kdy jsme zjistili, jak říkal pan starosta před řádu dní až týdnů, že ta stanoviska, která přišla až po tom našem souhlasu, a potom jsme byli z magistrátu ubezpečeni o tom, že to všechno bude v pořádku, tak jsme okamžitě reagovali a ta stanovisko jsme přehodnotili. Já myslím, že už jsem k tomu řekl všechno, teď samozřejmě nechám vyjádřit další kolegy. Pan zastupitel Nejedlý, prosím. Děkuju za slovo. Já bych navázal na to, co bylo tady řečeno, si ve dvou, ve třech věcech. Jednak díky za tu revokaci a díky za tu vstřícnost k agendě 21, aby to bylo projednané. Myslím, že i ty usnesení, které tady, nebo to jedno usnesení a ty dva jeho body, které jsou navržené, tak právě jdou tím směrem, aby prostě ve chvíli, kdy tady se bude o něčem jednat, tak aby k tomu bylo to veřejné projednání s místníma občanama. A je evidentní, jak zmiňoval pan kolega Zeman, zmiňoval petici pana Petříčka, tak pokud tam prostě během pár dní bylo nějakých 200 podpisů a víc, tak to ty lidi prostě zajímá. A myslím si, že pro tuhle tu diskuzi a pro tuhle to projednání jakoby těch vstupních dat i s ohledem na to, co má magistrát, máme tady nějaký názory magistrátů, podle kterých se konec konců i rozhodovalo tou vaší revokací, tak z toho jde asi vycházet v tu chvíli. Jo. Myslím si, že je evidentní, že ta otázka té haldy se táhne a tohleto, když si tady odhlasujeme dnes, tak si myslím, že může to být i jakoby dobrý základ pro to, aby jsme se potom nějak dobře mohli pohnout dopředu ve chvíli, když něco přijde a opravdu si udělali nějaký názor, co s tím, protože těch řešení může být nepochybně víc. Asi nikdo tady nechceme nějaká radikální prostě pohádková jako řešení, jak jste říkal, jak zmiňoval pan starosta, takže někoho odvedli ze sivrací kazajíce, tak to by bylo fajn, aby se neopakovalo. Takže chtěl bych požádat tímto o podporu tohoto usnesení, protože myslím si, že vlastně tady z té diskuze vyplývá, že se vlastně na tom shodujeme. Takže já nevidím důvod, proč by ta usnesení nemohla být, to usnesení nemohlo být podpořeno. Díky. Já děkuji. Já bych ještě doplnil, že skutečně se domnívám, že bychom se měli případně odrážet od stanoviska odborníků, která nemáme k dispozici. A další věc, upozornil bych na to, že ta agenda 21 právě slouží pro komunikaci s veřejností, čili každý, kdo skutečně má aktuální zájem o tuto problematiku, tak má možnost se v tomto případě vyjádřit, ale také bych chtěl upozornit na úskalí veřejného projednávání, neboť já si nemyslím, že ten institut je úplně blbě, nebo naopak, ale má to svoje úskalí v tom smyslu, že městská část je velká poměrně dost, je to městská část, která je velká jako případně třeba příkladem řečeno Kladno. A samozřejmě, že občané, kteří žijí poblíž toho prostoru nebo žijí vedle toho prostoru, mají logicky trošičku jiný zájem než občan, který bydlí 6 km odtamtať. To znamená, že veřejné projednávání v rámci celé městské části mě přijde problematické už z tohoto důvodu, protože jinak se bude vyjadřovat člověk, kterého se to osobně nedotýká, a jinak se samozřejmě bude vyjadřovat člověk, který bydlí přímo vedle toho. Čili skutečně si myslím, že je relevantní to, abychom měli nějaká odborná stanoviska, abychom to uměli solidním způsobem lidem vysvětlit a na základě toho potom případně dále konat. Ale teď tady z patra říkat, bude to takhle nebo takhle, tak to já jsem si, přátelé, prožil asi 40 let nebo 35 let, že se říkalo od stolu z radnice a z úřadu, co mají lidé dělat, a nemyslím, že by to byl nějak dobrý výsledek a moc mě to nebavilo. Takže já bych se přikláněl k tomu nechat to na případných odbornících a investice samozřejmě na případných zájemcích, protože jakákoliv další finanční
případná účast městské části nebo něco v tomhle případě nepřipadá v úvahu. Nechme prostě lidi, ať si žijou na haldě s haldou, s tím, že když potom přijde nějaký návrh, tak se k němu budeme vyjadřovat a lidem dáme dostatek informací k tomu, aby eventuálně i oni se k tomu mohli vyjádřit, aby přesně věděli, o co se jedná, o co jde. Dále paní zastupitelka Halíkarová, prosím. Děkuji. Já bych se chtěla zeptat na právní stránku té věci, kdo tam má jaké kompetence, co může hlavní město a co městská část, protože je vidět, že to není asi poslední diskuze na tohle téma. Je jednoznačné, že je nějaký platný územní plán, tím je daná asi možnost využití toho území a že ten pozemek je ve vlastnictví hlavního města Prahy. A jak je to dál, kdo v čem rozhoduje hlavní město a v čem může rozhodovat městská část ve vztahu k tomu pozemku? Tam je samozřejmě trošičku problematická situace v tom, že ne, že celý ten pozemek je hlavního města Prahy. Jsou tam části, které jsou soukromé, to znamená případní investoři, kteří tam chtějí něco dělat, tak musí jednat i ještě s dalšími vlastníky, čili ani to není úplně jednoduchá záležitost. A jinak samozřejmě platí to, že rozhoduje vlastník, to znamená magistrát hlavního města, respektive hlavní město se zcela jasně vyjadřuje a rozhoduje o tom, co tam bude a standardně přihlíží k připomínání, respektive dotazuje se příslušných městských částí, ale pozor, jak víme i z jiných případů, nemusí se vždycky tímto rozhodnutím nebo tímto doporučením řídit. To znamená, hlavní město jako vlastník může rozhodnout i proti stanovisku městské části. Už je i z toho důvodu tady předkládal občanům nějaké krásné vize, které má městská část na něčem, co jí v zásadě nepatří, si myslím, že je nepatřičné. Ale je to skutečně složitá záležitost a jednodušeně řečeno magistrát hlavního města jako vlastník v tuto chvíli může zcela jednoznačně rozhodnout o tom, co bude a teoreticky k názoru městské části přihlížet nemusí. Dále pan zastupitel Hošna, prosím. Dobrý den. Já jenom k tomu návrhu na to veřejné projednání. Má to několik úskalí, které tady ještě zazněly. Já bych ještě zmínil jedno, které považuji za kruciální. A pokud už tady zaznělo, že vlastně nemáme nad čím jednat, protože nejdříve prostě těm občanům musíte předložit nějaký záměr nebo nějaký vějíř, portfolio záměrů, jak se s tím územím bude moci v budoucnu naložit. To je jakoby teda jedna věc. Takže v tomhle případě není o čem jednat a nevím, jak by to mělo vypadat, jako nějakové veřejné projednání. To je jedna. A druhý problém je, že ta situace je dlouhodobě neřešitelná, je to skutečně běh na dlouhou trať a pokud bychom mobilizovali občany nad nějakou rozsáhlou diskuzí nad tím, co bude z Machu Picchu, a pak se v nějakém dohledném horizontu nic nedělo, což bude tenhle ten případ celá jistě, tak v zásadě jenom hazardujeme s tou důvěrou těch občanů. Protože oni prostě přijdou, vyjádří se a pak zjistí, že za 4, za 5 let jsme tam, kde jsme byli. A až zase budeme chtít, aby se nám vyjádřili k nějakému problému, tak prostě už ta důvěra bude oslabená, protože ta zpětná vazba tady v tomto případě nenastane. Takže tohle to naopak je typický příklad, který není úplně vhodný pro veřejné projednání v rámci agendy 21. Nicméně může samozřejmě tohleto téma může nastat. 13.10. máme to klasické veřejné fórum, čili vás samozřejmě také všechny zvu. A tam samozřejmě občané i tohleto téma mohou prostě vznést. Ty témata tam přicházejí z pléna, pak se různě obodovávají, dělá se nějaká škála, nějaký žebříček. Může samozřejmě i v rámci tohle z toho veřejného fora přijít to, že se tento problém prostě v té stupnici posune v zájmu občanů někam vysoko, ale dělat k tomu speciální veřejné projednání je z těch důvodů, které jsem zmínil, nevhodné. Děkuju. Děkuji, já souhlasím, já jenom ještě perličku, já jsem si vzpomněl, ještě tam byl jeden projekt na haldě, taky celá vážně míněný, a to byla sjezdovka,
Opravdu, a pak jsme si nechali vyžádat z hydrometeorologického ústavu, kolik je dnů, kdy se dá zasněžovat na městské části Praha 13, bylo to někdy před 12 lety, tuším, takže už se to možná posunulo a vyšlo to, že je to zhruba 30 dnů, takže samozřejmě také nereálný projekt. My nezabráníme tomu, to není náš pozemek, to je pozemek hlavního města, my nijak nezabráníme tomu, že aby nepřišel někdo, kdokoliv z ulice, developer a nepřines nějaký návrh. To je prostě, to je naprosto jasné. Ale projektovat na haldě, co bychom si představovali, když to není naše, nemáme na to žádný peníze, nevíme ani, jaká je stabilita té haldy, nebo je a není, to už bylo řečeno. Tak souhlasím s panem zastupitelem Hošnou, že vlastně jednat o něčem, co vlastně není, je opravdu nadbytečné a hazardovali bychom s důvěrou občanů. Pan zastupitel Pastrňák. Tak já děkuji ještě jednou za udělané slovo. Mohli jste si všimnout, že jsem se nepřihlásil technicky, aby mi to nebylo vyčítáno, ale vzhledem k tomu, že se podívám a že nad tímto bodem diskutujeme zhruba už půl hodiny, umím si představit diskuzi na toto téma při agendě 21 nebo svolání nějakých těch občanských sdružení a tyhle ty veřejná jednání, ale ježišmarja, tak jak řekl tady kolega Zeman, tak znovu a po druhý, tak já říkám tak znovu a po třetí. Můžete mi říct, o čem se tam s nima chcete bavit? V první řadě jim musíte říct těm lidem, že my s tou haldou nemůžeme dělat vůbec nic. Neříkejte tomu halda, to je jenom žitej název, to je normální skládka. Pochopíte to už někdy, že to skládka, s kterou my nemůžeme nic dělat a co tam bude, musí říct magistrát. Vy si můžete s těma lidma diskutovat, o čem chcete, co chcete, malovat si, co chcete, ale pro někoho to není závazný, protože zkrátka ten pozemek je magistrátní. A ten musí říct, co s tím bude dělat, jestli to odveze nebo neodveze, jestli nechá udělat nějaký geologický průzkumy, co s tím dělat, jak to udělat. Víc vám říkám, to není stavební pozemek, co tam chcete stavět. Tam není, že to není o tom, že tam je buldozer, tam jsou jeřábové dráhy, tam je normální bordel, všechny bordel z toho, co se tady stavilo to sídliště. To je tak nestabilní, když se tam jdete podívat teďka, když jsou nějaký větší deště, nebo co, jak se to tam trhá normálně, jak se to tam sype, tohleto, a co tam na tom chcete dělat. Lidi se tam pohybují, ano, pohybují, ale na vlastní nebezpečí. Jakmile se do toho začneme míchat my, tak to bude na naše nebezpečí a pak se tady nedoplatíme. Protože se s tím stejně musí něco udělat, ježišmarja, tak to pochopte. Nesvalavejte tady lidi o tom, aby se tady něco diskutovalo, protože to je zbytečný mrhání jejich časem. Řekněte jim to rovnou, že je to tak a tak a že je potřeba nejdřív donutit magistrát, ať řekne, co s tím chce dělat, protože to je jeho pozemek. Děkuji. Tak dále pan zastupitel Zeman. Navazuju na to, co už tu padlo a mám dotaz na vedení městské části v tom smyslu, jak vidí eventuální žádost o svěření pozemku hlavního města Prahy na tady té haldě. Takže ještě geneze, my jsme jednou žádali o svěření, dokonce jsme to dostali a velmi rychle jsme pak žádali o odsvěření, protože takovej danajský dár by opravdu nikdo nechtěl, jenom údržba je neuvěřitelná záležitost. Takže rozhodně bych byl proti svěření. Děkuji za odpověď. Jo, pan místostarosta. Já bych ještě doplnil, aby tady nevznikla nějaká panika. Samozřejmě, že ten prostor je nestabilní z hlediska nějakých investic nebo nějakých stavby, jinak je to normální. Sice skládka je zarostlá zelení, takže když tam jdete vyvenčit psa, tak pravděpodobně hrozí to, že by se tam něco propadlo nebo něco stalo. Já to samozřejmě taky nevím, ale je to stejně jako když jdete do lesa. Takže já bych tady nedělal úplně paniku, aby lidi pak zase neměli pocit, že tady něco před nima krejeme nebo že prostě je tam něco strašného. Prostě skutečně ano, každý tam jde na svoje riziko, stejně tak jako jde na svoje riziko do jakýkoliv veřejného prostoru, někde třeba do lesa, tak taky třeba jdete někde do lesa, kde původně byly nějaký navážky nebo něco takového, takže zase, aby z tohle to nebyla zase nějaká fáma. Skutečně my o tom v zásadě za to nic nevíme. Víme akorát, že to není skutečně úplně stabilní v tom smyslu, že tam trhala jedna ta část, která teda byla sanovaná. Pan kolega Pastrňák má naprosto pravdu, ale zase to není tak, že si myslím, že osobně tam taky chodím se psem a nemám s ním žádný problém a myslím si, že na procházku je to docela přijatelný. Skutečně je to tak, jako že se může teoreticky něco stát, to si je každý, když jde někam do přírody nebo někam do nějakého prostoru, který není nějakým způsobem definován, tak si to by měl být vědom, ale nešišnu zase úplně paniku, aby z toho nevzniklo, že se nám to tady padá na hlavu. Díky. Děkuji, pan zastupitel Nejedlý.
Děkuji. Já ještě teda jednou děkuji panu Zemanovi, že tady teda uklidnil, že se nemusíme bát, že teď něco někde spadne. Ta intervence pana Pastrňáka mi přišla trošku excitovaná. Chtěl bych ale se vyjádřit teda k tomu a distancovat se od toho, že by strana Zelených a Piráti chtěli na Haldě něco stavět. Jo. To teda v žádném případě. Co my ovšem chceme, a tady bych chtěl reagovat na pana Hošnu, protože já tu připomínku toho, že je potřeba s veřejností komunikovat taky tak, aby se mohly ukázat nějaký výsledky a aby se spíš zvyšovala ta zapojenost a ne, aby prostě nebyla negativní reakce na tu aktivitu. To já naprosto beru v potaz a slyším to. Nicméně myslím si, že tady to, co navrhujeme v tom usnesení a co si myslíme, že má smysl probírat je, aby ve chvíli, když tady evidenčně se opakovaně různé projekty, různé kvality, různé předimenzovanosti na to místo vrací, tak aby i ve spolupráci s občany si městská část, která bude opakovaně i v budoucnosti tázána hlavním městem evidenčně na názor k tomu či onomu, pokud bude ten či onen projekt, tak už teď si my můžeme vytvořit určitý rámec a to ve spolupráci s občany a můžeme i to formulování například toho projednávání na agendě 21 směřovat tím smyslem, který tady je mimochodem v tom bodě 2 písmeno B zmíněn a to prostě jako sběr podnětů od občanů taky, kteří toto místo využívají. Zdali vnímají spíš potřebu zachovat tam tu zeleň, nějakým způsobem ji upravit. Třeba tady skvělý podnět od pana Zemana, že tam chodí rád se psem, to rádi slyšíme, kdyby tam něco stálo, tak tam asi nebudete chodit se psem. Takže tohleto myslím si, že má smysl a není to mrhání časem lidí. Proto opakuji, a už to bude za mě vše, že myslím si, že vlastně nejsme v rozporu tady a ta usnesení je možné v klidu podpořit. Díky. Děkuji, dále máme přihlášeny občany, takže poprosím návrhový výbor. Takže já bych prosil paní Foglovou. Pojďte se, my vám dáme mikrofon. Dobrý den, tak mě těší, že jsem tady slyšela i ten názor, že je možné taky tu Haldu, neboli teda to naše Machu Picchu ponechat tak, jak to je, protože já teda bydlím v této oblasti a ještě nikdy jsem neslyšela od žádného občana nějaký podnět, jako to je hrozné, podívejte se na to, s tím se musí něco dělat. Jako lidi si zvykli na to tam chodit, ať už z pejsky, nebo prostě na procházku, jsou tam bažanti, jsou tam zajíci. Po určité době, kdy se tam už stavělo, tam nějaké stavební zásahy byly asi před 6 nebo 7 lety, tak to zarostlo samo, byla tam taky ještě částečně nějaká teda výsadba stromů provedená. No a teď je to v podstatě velice pěkná součást. Je to takový poslední zbytek trošku divočejší přírody. Myslím, že tady máme zastavěno už vlastně skoro všechno a že by bylo docela rozumné ponechat teda tuhle tu část tak, jak je. Co se týká té skládky samotné, tak já jsem... Myslím, že to bylo někdy po roce 2000, tam jakési sondy teda už probíhaly, tam nějaká sondáž byla. A nepředpokládám teda, že je tam něco katastrofálního vevnitř, jako že by nám tam někdo kdysi vozil radioaktivní odpad z Černobylu. To prostě je ten stavební odpad a můžou tam být zbytky nějakých prostě těch věcí, suť a tak dále, jak tady vypadlo třeba ten buldozer a tak dále. Čili je to zahrnuto hlínou, je to zpevněno nějakým kořenovým systémem už té stávající zeleně. Když to zůstane tak, jak to je, tak nemám pocit, že by to nějak nás tady ohrožovalo. Spíš bych se připojovala k tomu názoru, který už jsem tady slyšela
vlastně od vás, že když se v tom lidově řečeno začne někdo vrtat, tak pak se opravdu může stát, že s tím bude problém a bude to stát hodně peněz potom jako nějak to sanovat a přijde se třeba na to, že se tam nedá nic postavit a teď se to bude muset buď nějak zpevnit, anebo teda odvážet, ale to je teda záležitost na hodně dlouhou dobu a myslím, že teda by byla strašně nákladná a podle mého názoru teda naprosto zbytečná, protože není skládka jako skládka. Tady není odpad z nějaký chemický továrny nebo prostě něco tak šíleně nebezpečného. To je prostě stavební odpad a jelikož se to tak nějak jako zrevitalizovalo samo, tak bychom jako občané velmi uvítali, kdyby nám byla ponechána ta možnost mít tam tu pěknou přírodu, kterou tam doposud teda máme. A jinak jako si myslím, nebo já sama bych uvítala větší informovanost o té záležitosti, protože si i myslím, že čím víc informací my budeme mít, tak tím spíš prostě se nějak o tom může rozumně diskutovat, že jako je třeba nějakým způsobem teda otevřeně o tom diskutovat. To asi tak všechno. Já děkuji. Máme dalšího přihlášeného. Ano, já bych prosil paní Havlíkovou. Dobrý den. Já jsem Havlíková, bydlím v ulici Volutová 16, čili přímo proti té haldě. Zažili jsme tam před mnoha lety, kdy se ta halda snižovala a můžu říct, že ty odvozy té zeminy, bylo toho takové množství, takový provoz tam byl veliký, tak se ta halda prostě strhlo se docela brutálním způsobem to, co už tam dávno byly ty náletové dřeviny vzrostlé a potom z té odkryté zeminy, vlastně jak tam jsou neustále vítr ze západu, tak to jde přímo na tyhle ty domy. A my jsme měli v těch špižních skříních, kde skladujeme potraviny, těmi okýnky, že jo, tam byly vrstvy prachu na potravinách, takže tohle se všecko musí brát v úvahu, že něco takového, pokud by se tam zase něco mělo podnikat, nemyslím vůbec, že je možný uvažovat o nějakém šíleném nápadu, jako celé to odvést. To si nikdo neumí představit vůbec, protože my jsme to zažili. Já se z kuchyně, z jídelny se dívám přímo na tu haldu. Takže jsme to měli v přímém přenosu, to, když se to tam odváželo. Já jsem ostatně teda se souhlasem společníků vlastníků bytových jednotek ve Volutoví podala na magistrát takový odpor proti tomuto záměru, aby se tam něco stavělo. Pak jsem tentýž podnět teda podala zde na magistrát. Pan starosta mi odpověděl, já mu tímto děkuju za odpověď, rovněž magistrát mi odpověděl, ale nicméně musím říct, že na obou těch dopisech nikdo se nezabýval těmi námitkami, které tam byly uvedeny. Magistrát mi odpověděl, co všechno bude muset jako ještě probíhat, jaká schvalovací řízení, než by se tam stavělo. No, nám jde o to, aby se tam vůbec nestavělo. Aby to zůstalo tak, jak to je. Když už si to příroda jednou takhle vzala, ten nějaký nestvůrný kopec, který teda se tam utvořil a který, dejme tomu, je pravděpodobně kontaminovaný těmi zbytkovými nátěrovými a všelijakými chemickými prostředky, které se tam zahrnuly tenkrát. A kdykoliv se to zase obnaží, tak zase nastane to, že se to bude prášit na ty domy. Jděte se podívat do té ulice Volutové, je to 5 takových 12-patrových domů,
dokola stojí jako v kruhu, jak vypadají ty jejich fasády. To je jako kdyby ty domy tady stály už nejméně 50 let a už takhle stojí, takhle jsou zaprášené od té doby, kdy se začalo poprvně s tím, že se ten kopec snižoval. Takže rozhodně myslím, že pro všechny nás, ale zejména pro nás, a je tam jako ta výstavba daleko větší, jo, to je obkroužený vlastně bytovými domy. Jako nejlepší, co pro nás může být, pro všechny je nakonec, aby to skutečně zůstalo tak, jak to je. Ostatně všichni jste se tady vyjádřili, i pan starosta, co to potom bude stát peněz, když by se to mělo nějak s tím, že ho udržovat. Když si uvědomte, já nevím, že si někdo tady jako už má tu vidinu nějakých milionů z Evropské unie, že se tam postaví takového něco, co tady jako takový megalomanský plán, který tady teda jsme jako dostali. Ale kdo to bude potom udržovat? Asi městská část Prahy 13. A pan starosta jako se děsí toho, co to potom bude Prahu 13 stát. Takže rozhodně bych byla proti tomu, aby se tam cokoliv dělalo. Ale aby to zůstalo tak, jak to je. Protože, jak řekla paní Foglová, shoduju se s tím, že je to poslední kousek takové divoké přírody, která se tady vlastně sama vytvořila těmi nálety a vlastně je to obkrouženo těmi domy, takže chodí tam lidi i z dalekého okolí, že si tam můžou vyjít do kopečka a projít se. Takže děkuji. Děkuji. Další přihlášený? Nejsou. Není, takže končím diskuzi. Dám si jenom... Pan Zeman. Jednu malou technickou. Je samý problém, že pojem rekultivace není právně vymezen. Když se ale podíváte, jak se u nás vyvíjí rekultivace, tak výrazně klesá podíl takzvaných technických rekultivací. Jednak proto, jsou hrozně drahý, ale druhá věc je taky to, že oni často prostě nechá to víceméně tak, případně tam dostat nějaký stromy a podobně, je i efektivnější. Někde dokonce vznikly i chráněný území. Děkuji. Děkuji, takže prosím vás, končím diskuzi a zpátky na zem. Nikdo na haldě nestaví, nikdo ji neodváží, nikdo nic nerekultivuje. To za prvé. Za druhé, pozemek je hlavního města. My nikdy nezabráníme tomu, že nepřijde někdo a nebude tam mít nějaký záměr. Tomu prostě nezabráníme. O tom záměru se můžeme seriózně bavit, případně se o něm ani nemusíme bavit, když to bude nějaká šílenost. To za prvé. Za druhé, abychom mohli o něčem hlasovat, co eventuálně v budoucnosti bude, nebude na haldě, případně diskutovat o něčem, co nevíme, co tam bude, si domnívám, že je nadbytečné a dokonce i hloupé, protože v tu chvíli přesně vneseme chaos do hlav lidí, protože se začnou šířit ty poplašné zprávy, ať už tady teď zaznělo v tom příspěvku, že jsou tam nějaké chemikálie, nebo to nejsou. Byly tam v roce 2000, tuším, 7 nebo 6 udělány průzkumné vrty, kde se to vyloučilo. Je tam prostě jenom stavební odpad. Potýkáme se s tím, a v minulém roce jsme se potýkali s tím, že ke komunikaci k zahrádkám začala halda ujíždět. Tomu nikdy nezabráníme, tak se začalo nějakým způsobem odvážet. Mimo jiné, ta halda se začala ten hořejšek odvážet právě z toho důvodu, že po těch vrtech se zjistilo, že tam nahoře je nestabilní část, která by mohla hrozit po deštích tím, že ujede. Proto se to odváželo. Proto samozřejmě vznikl prach a všechno možné, ale bylo to nutné udělat. Aby byl hlasovatelný návrh, se domnívám, a na něm bychom se snad pro Boha mohli shodnout, že bychom, a teď předložím potom na žlutém papírku, nemám čas to teď psát, protože vedu schůzi, když zastupitelstvo žádá hlavní město, aby jako vlastník pozemku zpracovalo studii budoucího využití Machu Picchu v závorkách v souladu s územním plánem a autorskými právy. Tam je totiž třeba také říci, že celý centrální park, včetně Machu Picchu, byl nějak naprojektován. Dokonce i na místě Machu Picchu byl naprojektován park s nějakými sportovišti a je chráněn autorskými právy, takže my si tady můžeme sice vymyslet úplně cokoliv, včetně bobové dráhy, ale oni
ti potenciální nájemci ještě musí žádat toho autora celé té parkové plochy, zda s tím vůbec bude souhlasit, čili v souladu s autorskými právy. A ukládá starostovi zaslat dopis na hlavní město. Pak teprve budeme mít, pokud bude nějaká eventuální studie, možnost se mít nad něčím bavit. Protože a tím můžeme i zamezit eventuálně tomu, aby nechodili s prominutím nějaký šílenci s nějakýma malůvkama od akvaparků přes bobové dráhy, sjezdařských drah a podobně. Protože jednat na agendě a na různých platformách nad něčím, co není, je prostě nadbytečné. Takže pokud byste se k tomu připojili, k tomuto hlasovatelnému návrhu, tak jsem připraven o něm nechat hlasovat. Tak, máme návrhy usnesení, ten můj je tedy poslední, takže poprosím návrhový výbor. Tak já se tam paní kolegyně Drhové, jestli ten návrh mám, nebo... Ještě jednou je to možnost doplnit, dával jsem to tady teď dohromady, protože v zásadě všichni máme zájem přeci stejný. Tady nehrajme kolem toho politiku, byť se kolem toho samozřejmě pak před volbama může hrát, ten tam chtěl tohle, ten tam chtěl tamhle to, ale teď čistě věcně zastupitelstvo městské části žádá hlavní město Prahu, aby jako vlastník pozemku zpracovalo studii budoucího využití v uvozovkách Machu Picchu v souladu s územním plánem a autorskými právy. II. Ukládá starostovi zaslat dopis na hlavní město Prahu. A pak bychom se měli nad čím bavit, se domnívám, protože teď není o čem jednat. Tak, se zeptám paní kolegyně, jestli teda mám nebo nemám. Ať se. Já samozřejmě s tím návrhem, co teďkon přednesl pan starosta, souhlasím. Tím, že předpokládám, že ta územní studie, až bude vypracovaná, tak k ní bude nějaké veřejné projednání. To si myslím, že by bylo dobré tam dát a pak jsme naprosto v souladu. No? Dobře, III. V případě obdržení, a teď nevím, budu to formulovat, studie od hlavního města bude projednáno v zastupitelstvu městské části a zastupitelstvo se pak rozhodne, jestli to chce dát na veřejné projednání, nebo jestli to smete rovnou. Můžeme se takto dohodnout, čili v tom případě trváte na usnesení, které máte? Ne, takže... Žádné nejsou. Takže s tímto usnesením, tak jak bylo, jak jsem citoval, ještě za III. Ukládá starostovi v případě obdržení studie od hlavního města předložit zastupitelstvu městské části k projednání. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti? Jak kdo se zdržel? 34 pro, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Dalším bodem je rekonstrukce objektu Ovčí hájek na mateřskou školu, žádost o dotaci v Národním programu ministerstva školství. My jsme v minulosti už žádali, kdy ministerstvo školství vypsalo, tam jsme se nevešli do těch parametrů, ministerstvo školství vypsalo tento projekt znovu a proto je to zde na stole, protože potřebujeme tu žádost podat a musíme mít schváleno zastupitelstvem, abychom mohli podat a jinak je to vlastně standardní žádost. Pan zastupitel Zeman. Jo, dobrý. Dobrý den. Žádost samozřejmě podporuji. Mám ovšem takový jeden dotaz asi tohoto druhu. Loni jsme neuspěli kvůli šibeničnímu termínu, který nám dali. Nyní žádáme po druhé, ovšem vzhledem k tomu, že není jasný, kdy nám tu dotaci vyřídí, může to být až k 1. březnu, tak pak bychom tu realizaci asi nestihli do toho 31. srpna, jak máme, jak je podmínka těch dotací. Jak vidíte tenhle problém a začneme se tam stavět, aniž by to bylo schválené, nebo budeme riskovat, že to nesmí a pak tu dotaci nedostaneme. Takový obě ty verze jsou trochu problematický. Budeme samozřejmě čekat na to, zda dotaci dostaneme a v případě, že by došlo, uděláme všechno pro to, abychom dostali tu informaci dříve. V případě, že by došlo ke skluzu, potom by nedocházelo k otevření té mateřské školky k září roku XY, ale posouvalo by se to o rok. To je jediné, co k tomu v tuto chvíli mohu říci. Tak dále do rozpravy k tomuto bodu se nikdo nehlásí, takže končím rozpravu a budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel?
32 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Posledním zatím hlasovatelným bodem je personální změna ve složení sociální výboru zastupitelstva městské části. Z toho důvodu, že máme novou vedoucí sociálního odboru a zároveň by byla tajemnicí paní magistra Blanka Vildová. Dovolte, abych ji představil. Dobrý den, to je paní magistra. Takže hlasovali bychom o změně personálního složení. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Proti, zdržel se? Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dalším bodem je bod dotazy a interpelace, které tímto otevírám. Pan zastupitel Nejedlý. Dobrý den, já bych měl jednu interpelaci a potom jeden dotaz, respektive podnět. Co se té interpelace týče, já jsem zaregistroval v médiích, že hlavní město Praha by rádo pokročilo ve výstavbě toho plánovaného domu pro seniory magistrátního. Proběhlo to, byly to nějaké zprávy zhruba dva týdny zpět a chtěl jsem se dotázat pana starosty, a to než tak případně tady to předám, zdali tady je nějaká nový vývoj v tomto, a jakým způsobem to případně tady se dopadá na ten dům pro seniory, který máme tady plánovaný, a je tam ta smlouva budoucí schválená, pokud si to dobře pamatuji, tak jakým způsobem toto se vyvíjí a jestli to má nějaký tedy dopad na cenu, na tu investici na městské části. To je tady k té interpelaci. Dále bych chtěl jeden podmět, já jsem se o tom už bavil s paní místostarostkou Plesníkovou, jenom ohledně třídění odpadu ve školách, jestli by jste se na to mohli případně nějak podívat tady na školách na městské části. Bavili jsme se o tom, že někde to je, někde to není, tak jestli by tam případně toto, myslím, že by to bylo fajn nějak zkusit sjednotit, aby se třídilo. A za třetí ozval se nám tady jeden občan žijící tady na Hůrce, na Stanovážném náměstí, a to kvůli osvětlení. Teda Senovážním, pardon, Slunečním, to by jsme byli hodně daleko, pane. Kvůli osvětlení mají tady zřejmě někteří lidé problém, svítí tohle nastavení lampy, jak tady jsou do okén, nemůžou spát. Věc, kterou asi, myslím, neřeší městská část. Ale můj dotaz tomhle je, na koho se případně můžou lidi v tomhle s tom obracet. Vím, že byly nějaký, nebo měly být nějaký piloční projekty na jiných městských částech, kde by se modernizovalo osvětlení, aby to byl jiný typ a to světelné znečištění bylo nižší, takže, nebo menší. Takže dotaz na toto, jestli o tom něco víte, případně na koho můžeme odkazovat na magistrát v této situaci. Díky. Díky, já začnu odzadu. Osvětlení nespadá pod městskou část. Tu zprávu vykonává Eltodo. Já se přiznám a nechci to zlehčovat. Já jsem nezaznamenal žádnou stížnost na toto, ale nevylučuju ji. Nicméně nemám informace, že by se nějakým způsobem uvažovalo o nějaké modernizaci osvětlení, protože my máme jednu trošku nevýhodu, my jak jsme poměrně mladá městská část, tak jsou daleko zřetelehodnější městské části, kde to osvětlení mají opravdu velmi zastaralé. Potom k domu pro seniory, protože třídění odpadu nechám ve školách na paní místostarostce. Odpovím stejně, jako odpovídám už asi 8. rok. To znamená, vždycky dojde k posunu, následně zastupitelstvo hlavního města schvaluje rozpočet a nikdy to tam nebylo. Takže to je všechno, co o tom vím. A tím pádem ani jsme neřešili to, jestli se to nějakým způsobem dotýká domu pro seniory, který by měla budovat městská část a který by mělo budovat
potenciálně hlavní město. Nicméně chtěl bych upozornit, že v případě, že hlavní město bude budovat domov pro seniory na Praze 13, tak to bude domov pro seniory celoměstského významu a nevypadá, že by městská část měla nějaké přednostní zacházení. Ale to jenom říkám, co o tom vím, a pokud to bude napsáno v rozpočtu hlavního města a schválena nějaká finanční částka a začne se kopat, tak bude teprve možnost se skutečně seriózně nad tímto bavit. Třídění odpadů, poprosím paní místostarostku. Já jenom konkrétně k tomu třídění toho odpadu. Víme, že řada škol třídí, můžeme se o tom dočíst i ve výročních zprávách jednotlivých škol. Já bych řekla, že toto je v kompetenci ředitelů, po případě koordinátorů EVVO, který toto vlastně zaštiťují a mají to na starost. Ne všude jsou ideální podmínky, jak v mateřských školkách nebo školách, k tomu, aby se třídilo, ale co já vím, tak to základní třídění alespoň na ten plast a papír je. A dokonce i řada škol odváží bioodpad. Jo, což si myslím, že na řadě městských částech vůbec k tomuto nedochází. Takže asi k tomu, a ještě, co se týká třeba i těch kontejnerů, tak řada třeba těch mateřských školek nemá v nejbližší, nebo poblíž vlastně těch školek nejsou všechny kontejnery, ať třeba na plast a podobně. Je to otázka k zamyšlení, ale říkám, spadá to do kompetence, my jim nic nemůžeme nařizovat. Jo, jde to prostě za těma školama. Tak, pan zastupitel Opatřil. Děkuji, já mám interpelaci na předsedu výboru pro dopravu a bezpečnost, pana inženýra Zobala, který už tu bohužel není. Na úvod bych chtěl poděkovat za řešení dopravní situace na Lužinském náměstí i za způsob, jakým k tomu řešení došlo, že došlo k projednání v rámci agendy 21. Nicméně nedávno se na náš zastupitelský klub obrátili občané žijící v bezprostřední blízkosti křižovatky ulic Armády a Kvidouly. Jedná se o to, že na této křižovatce chybí přechody pro chodce a samotný tvar křižovatky často vybízí některé řidiče k tomu, aby za příznivých dopravních podmínek jezdili tímto úsekem neúměrně rychle a ohrožovali tím bezpečnost. Jedním z problémů je, že pro rezidenty v tomto úseku bývá velmi nebezpečné vyjíždět ze svých pozemků autem právě díky rychlé jízdě řidičů v tomto úseku. Dalším problémem je absence chodníků, absence možnosti dostat se vůbec po chodníku a přechodu pro chodce z ulice Kvidouly na autobusovou zastávku Mládí směrem k Nové Kolonii. Proto bych se chtěl pana předsedy výboru zeptat, jestli ještě v rámci plánů pro toto volební období počítá výbor pro dopravu a bezpečnost i s řešením dopravní situace v této oblasti, a pokud ano, tak jestli to bude řešeno stejně jako v oblasti Lužinského náměstí, čili veřejným projednáním v rámci 21. Děkuji. Děkuji, čili bude odpovězeno panem předsedou písemně. Dále pan zastupitel místostarosta Jaroš. Dobrý den, vážené kolegyně, kolegové. Já bych se ještě vrátil k tomu domovu pro seniory. Já jsem samozřejmě něco také zaslechl, proto v pátek mám schůzku s panem radním Hodkem, který momentálně má na starosti sociální problematiku. Můj názor je takový, když jsme žádali magistra, tuším naposledy v roce 2015, bylo to z toho rozpočtu vyškrtnuto. Teď možná někdo na magistrátu se vzbudil, takže já si to půjdu vyposlechnout, zdali to pravda je, či to pravda není. Vezmeme-li si objektivní fakta. Projekt pochází z roku 2009, tehdy ho ještě dělal radní Janeček, rozmáchl rukou. Stavební povolení končí v září příštího roku. Já si myslím, že magistrát to určitě nemůže dělat, jak si v tom původním projektu, jak to dělal. To znamená, když si to spočítáte, tak jedna a jedna jsou dvě. Magistrát nezačne hned tak stavět. Nemají to vysoutěžený nic. Jo? To znamená, pokud by mi to paní primátorka eventuálně dala písemně, což mi zajisté
99,9% nedá, tak bych byl o tom schopen uvažovat, jo, ale nebude to. Takže to znamená, já bych tedy taksi se přimlouval za to, aby jsme si šli tou naší vlastní cestou, a to i z toho důvodu, jak říká pan starosta, pokud by to vůbec magistrát dělal, tak nikde nemáme záruku, že tam budeme mít lůžka pro naše občany. Jo, to znamená, já jednoznačně se stavím za tu myšlenku dál pokračovat tou naší vlastní cestou, ale víc moudřejší budu v pátek. Děkuju. Děkuji, pan zastupitel Zeman. Navážu na místa starostu pana Jaroše a první interpelace stav přípravy pořízení domu pro seniory. U nás je také v červnu se schvalovalo vícero pod takových úředních postupů. Od té doby ticho po pěšině. Ptám se, jaká je situace. A druhá věc, postup městské části Praha 13 ve věci velké změny územního plánu Prahy Z 28/32/00. Děkuji. Takže tato ta velká změna, ta se týká zejména ne konkrétního území, ale spíš odborno-právního slovíčkaření a ne konkrétního pozemku, čili to jsme nechali na stavebním úřadu, jak se k tomu případně vyjádří, ale jako městská část jsme se k tomu nevyjádřili, protože se domnívám, že to dozná ještě hodně různých změn a doplnění a je to skutečně spíš právní slovíčkaření než technická, než věc týkající se územního plánu jako takového. Domov pro seniory, jak to teď pokračuje nebo nepokračuje, byla podepsána smlouva o smlouvě budoucí, někdy před prázdninami, a aby mohlo dojít k dalšímu kroku, tak v té smlouvě je jasně popsáno, že ten budoucí dodavatel toho domova pro seniory musí vyřešit, zbavit se věcných břemen, bankovních záruk, všech těchto věcí, a ve chvíli, kdy to bude mít, tak nám předloží kupní smlouvu a ta bude následně schvalována na zastupitelstvu. Čili probíhá technikálie výjmutí různých břemen a podobných věcí. Tak to jsem o tom informován. Tak, dále pan zastupitel Murňák. Já budu mít dvě interpelace. Tak první interpelace by byla ohledně té ankety sledovanosti TV13, že na posledním zasedání jsem vás této věci interpeloval, kde mi bylo přislíbení její zveřejnění v zářivém časopise Stop. Jelikož se tak nestalo, tak tímto vás žádám o písemné zveřejnění výsledku této ankety v odpovědi na interpelaci. A pak ještě druhá informace ohledně dlouhodobého problému s vyžádáním zvukového záznamu z září 2015, který jsem požádal dle infozákona ze zářijového jednání zastupitelstva. Tato žádost mi byla odepřena s tím, že zvukový záznam slouží jen jako pomůcka pro zápis zasedání a je poté skartován a toto dokládáte skartačním protokolem. Na to jsem podal odvolání, které magistrát vyhodnotil jako nedůvodné pro nedostatek důkazů existenci záznamu. Jelikož dle mého názoru taková skartace byla v rozporu s tehdy platným skartačním plánem a šlo by o porušení archivního zákona, podal jsem dne 24.6. podnět pro prošetření na Národní archiv v Praze. Oblastní archiv v Praze mi dne 15.7. doručil odpověď, kde uznává můj názor, že jelikož nabytí účinnosti nového skartačního plánu, který byl účelově změněn až po mé žádosti 12.10.2015, došlo až k 15.6., tak záznamy před tímto datem musí být archovány po dobu 10 let. Na dotaz, zda záznamy ještě existují, bylo vaším úřadem archivu hlavního města Prahy sděleno, že jsou plně k dispozici ve spisovně úřadu. Toto zjištění dokládá, že v rozhodnutí vašeho úřadu, které mi bylo předloženo v odvolacím řízení na magistrátu, byly úmyslně sděleny nepravdivé informace, čímž byl pravděpodobně spáchán přestupek proti pořádku ve státní správě, skytující se na více úsecích státní správy, a je to předmětem šetření úřadu městské části Praha 1. Odpovědi na mou interpelaci ohledně správnosti skartace záznamu před skartační lhůtou na prosincovém zastupitelstvu jste mě taktéž uvedli úmyslně v omyl. Je zřejmé, že zvukový záznam nadále existuje a jako taková informace mi dle infozákona má být poskytnuta. Proto se ptám, bude mi tento záznam poskytnut po rozhodnutí magistrátu o novém řízení a z jakého důvodu děláte v této záležitosti takové zbytečné obstrukce, vystavujete zaměstnance úřadu přestupkovému řízení a uvádíte mě v omyl. Děkuji. Tak probíhá šetření na magistrátu a na Praze 1, čili my musíme vyčkat toho rozhodnutí, nicméně
Těm tlakům nevystavujeme zaměstnance v žádném případě my, ale spíše vy svými různými podáními a udáními. Já bych spíše chtěl zeptat, co to přinese občanovi, toto neustále zaměstnávání úředníků, protože já to nevypracovávám. Mě tím neobtěžujete, obtěžujete tím ty úředníky, ale to je vaše věc. Čili teď probíhá jednání, řízení, až bude nějak vyřízeno, podle toho, podle rozhodnutí dojde k vyřešení. No a co se týká ankety, tak vidím jako nadbytečné, aby vůbec byla zveřejněna, ale mohu vám to tady říct, přihlásilo se 25 respondentů, z toho 22 řeklo, že sleduje, z těch respondentů jsme zjistili, že skoro půlka je z úřadu a někteří jsou i zastupitelé, čili jsme nakonec ani nelosovali televizi, protože by mě přišlo dost nefér, zejména vůči opozičním zastupitelům, abyste třeba vy, pane Murňáku, vyhrál televizi. Takže jsme to nikde nezveřejňovali a je to prostě 25 lidí, jo? Takže to je všechno. Tak, do různého se nikdo nehlásí, končím dnešní zastupitelstvo, děkuji a těším se na... Ano? A tak to se omlouvám, máme přihlášenou občanku městské části. Prosím, bych paní Kunvalskou. Jsem rychlejší. Omlouvám se, byl jsem moc rychlý. Máte slovo. Dobrý den. Já jenom chci požádat o jednu věc. Jedná se o stavbu 8podlažního domu na křižovatce ulic Přicechtilová a Janského, a respektive Klausová na Velké ohradě. Má se tam stavět 8patrový dům. Za prvé se tím znehodnotí byty, které jsou kolem, protože jim odeberou výhled a tak dále a tak dále. Ale hlavní, takže bych dala do úvahy snížit o jedno nebo o dvě patra tento dům. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že údajně by ta stavba měla trvat 2 roky. A po celé 2 roky Central Group, který to staví, by tam měl od nějakých 7-8 hodin ráno až do nějakých 8 hodin do večera, 7 dnů v týdnu, dovážet materiál, mělo by se tam takhle stavět. Výjima svátků. Svátků máme kolik? 9? Nebo kolik má Česká republika svátků? Čili 2 roky občané a vaši voliči budou naprosto bezohledně vystaveni ruchu stavby. 7 dnů v týdnu. No, jo. Lidé chodí normálně do práce, potřebují si odpočnout. Od 7 hodin nebo od 8 hodin ráno, víkend co víkend, tam budou přijíždět kamiony a bude se tam prostě stavět. Já žádám, aby se tohle to teda zvážilo, protože to navíc teda bude omezeno parkování v celé ulici. Všichni víme, jaké je parkování na Velké ohradě. Tam se nebude smět ani zastavit, natož teda zaparkovat. Což mi přijde jako další bezohlednost, vzhledem k tomu, jaká je parkovací situace na Velké ohradě. A hlavně teda žádám o zvážení těch hodin. Nevím, kdo to Central Groupu tohle umožnil, ale je to naprostá teda bezohlednost vůči vašim voličům a chtěla bych to teda, aby se to ještě jednou zváželo. Protože nechci vůbec opakovat názor, který ty voliči mají na tohleto povolení, co jsem všecko vyslechla, a jaký mají názor, z jakého důvodu a tak dále se bohatému Central Groupu tohleto povolilo. Takže skutečně velmi důrazně žádám o zvážení této věci. Děkuji. Já bych poprosil, abyste když tak nechala tady kontakt u stolečku, aby mohl stavební úřad jako státní správa odpovědět, protože já skutečně nevím v tuto chvíli, v jaké je to fázi, v jakém je to stádiu. Pravděpodobně se jedná o objekt bývalé včely, ale jak tam byly hodiny povoleny nebo nebyly, případně jestli to má mít 8 pater nebo kolik, to já opravdu z hlavy nevím, čili aby bylo odpovězeno písemně. Pan zastupitel Murňák ještě. No, tak já bych chtěl teda tady v tomto bodu zapsat do zápisu vlastně námitku proti tomu minulému zápisu v tom bodě záměr zřízení transparentních účtů a slovo rozklikávací rozpočet, aby bylo nahrazeno tím transparentním účtem. Dobře, čili požádám, abyste návrhovému výboru toto sdělil a o tom se domnívám, že není potřeba hlasovat, tam je jenom potřeba porovnat to s tím zápisem, jak to bylo, protože zvukový záznam nemáme, ten byl již skartován. Byl určitě skartován teda.
No předpokládám, že v souladu s jednacím řádem ano, kdy, se skartačním řádem. Paní zastupitelka Drhová. Dobrý den, já jsem jenom chtěla zareagovat tady na paní z Velké Ohrady, protože samozřejmě o té stavbě jde skutečně o dostavbu nebo výstavbu na pozemku bývalé včely. A jsem ráda, že to tady zaznělo. Já jsem se o to sice zajímala, ale měla jsem pocit, že nevím, jestli zastupitelstvo s tím doteď jako může v nějaké míře něco dělat. Ale pravda je, chtěla jsem tu zmínit dvě věci. Ten objekt má územní rozhodnutí, nebo ta stavba má územní rozhodnutí, ale na projekt, který předkládal jiný vlastník toho pozemku. A vlastně ten návrh, kterým se teďkon, který je v tom stavebním řízení, není zcela totožný s tím, na který bylo vydáno územní rozhodnutí. To je věc, která myslím si, že by prostě vedení městské části mělo vědět, tudíž je tam fakticky možnost vlastně vrátit se do územního řízení. Pokud bychom byli v územním řízení, pak samozřejmě si myslím, že by bylo dobré zvážit všechny možnosti prostě tu stavbu nějakým způsobem přizpůsobit podmínkám Velké Ohrady, která prostě dopravně je už úplně na hraně a tohle to bude znamenat další zátěž. Nejenom při té stavbě, tak při vlastně potom i fungování. A třetí věc, určitě by bylo dobré pohlídat nějaký ten stavební režim tam, protože to, co je tam teď jako navržené, je skutečně významné omezení vlastně dopravy na Velké Ohradě. A co jsem teda zaznamenala, tak dopravní odbor městské části to nijak nerozporoval. Vlastně to mu dal, že s tím nemá problém. A znamená to vlastně opravdu na 2 roky významný dopravní prostě omezení na Velké Ohradě, což samozřejmě vyvolá bouři nevole v okamžiku, kde se to lidi dozvědí. Takže já jsem ráda, že se to tady vzneslo a bylo by určitě dobré tomu věnovat pozornost, protože ta stavba není ještě úplně jako rozhodnutá. Takhle já v žádném případě samozřejmě nerozporuji to, co tady zaznělo. Já si vybavuji to, že objekt bývalé včely, tuším, byl v majetku hlavního města. Hlavní město prodalo tenkrát pozemek soukromému investorovi, který podle toho, co si pamatuji, požádal o územní rozhodnutí a stavební povolení v souladu s územním plánem, kdy, pokud mě paměť neklame, městská část neudělovala žádnou výjimku nebo nic podobného. A pokud došlo k přeprodání tohoto projektu a k nějakému stanovení těch provozních hodin a podobně, tak já si samozřejmě vyžádám také od stavebního úřadu informaci k tomuto, jak to je, protože situace na Velké Ohradě všichni víme, že určitě není lehká a není v ničím zájmu ji tam ještě dále komplikovat. Na druhou stranu samozřejmě musíme respektovat i územní plán, vlastnická práva a zákony, stavební zákon, prostě nejde to, že i kdyby se zastupitelstvo teď nakrásně nebo kdykoliv předtím usneslo, že nepřipustí tam nebo nebude tam žádná výstavba, tak pokud ten stavebník splní z hlediska státní správy všechno, tak jako samospráva do toho nemáme moc co hovořit. Jiná věc by byla, pokud by požadoval nějakou výjimku, případně stavěl na pozemku, který je městské části a ne jeho, nebo požaduje změnu územního plánu, což pokud mě paměť neklame, tak nikdy nebylo. Nicméně poprosím potom detailní informaci od stavebního úřadu a připravit i reakci právě na to, co tady zaznělo od občanky Velké Ohrady. Pan zastupitel Zeman, technicky řádně. No, chtěl jsem říct zhruba to, co už řekla kolegyně Drhová, takže nebudu zdržovat. To se to tam klinické a asi je problém v tom, že na tom malinkém prostoru jako to stavniště a ty mají zásobu, ani bude velice těžké, aby se nám vyšlo. Skutečně budu chtít tu informaci a určitě ji i zveřejníme, aby zase nevznikla nějaká poplašná zpráva, protože někdy to skutečně může být pravda, někdy to může být jedna paní povídala. Já prostě nevím skutečně v tuhle tu chvíli, v jaké fázi to je, jestli se tam má stavět 7 dní v týdnu nebo podobně, to bych samozřejmě také byl zásadně proti. Tak dále do různého nemám nikoho přihlášeného, čili končím dnešní zastupitelstvo. Přeji vám krásný zbytek letního dne a těším se na nejpozději na prosincovém zastupitelstvu. Děkuji.